Vážení přátelé, dobrý večer. Všechny vás vítáme po covidové pauze na našich koncertech cyklu Umění cesta do duše a jsem rád, že můžeme pokračovat ve stejně vysoké letové hladině, v které jsme letěli předtím, než nám to covid zarazil, a že můžu uvítat skvělé komorní těleso, klavírní trio Kinsky, které tvoří dvě sličné dámy a jeden zdatný muž, a jejich životopisy máte na svých programech, které jste dostali nebo si můžete sdílet, které máte před sebou. A dovolte mi několik slov o první půlce programu. Kdysi uděláme takový oslý můstek od Výzkumného ústavu psychiatrického potažmo Národního ústavu duševního zdraví k současnému koncertu. Ten oslý můstek začíná kolegou Oldřichem Volšanem, s kterým jsem nastupoval v Bohnicích, tady sedějí sestry, který ho znali, který se posléze vystěhoval z republiky ještě za komunistů tím, že si vzal německou šlechtičnu, která měla malý zámeček v Braunschweigu, to nechme být, ale on měl přítele, který se jmenoval Lichnovský, a ten byl z rodiny, která měla dvě větve, jedna žila v Německu, živila se starožitnostma, antikvitama, a druhá v severní Itálii. S tou on kamarádil, ty vedli velmi bohemský život, my jsme mu záviděli, když nám vyprávěl, že se koupal v šampaňském s herečkami od Fellinho a podobně. A já jsem říkal, z čeho ty lidi žijou? A on říkal, no ty v tom Německu žijou z těch starožitností a tyhle ty v té Itálii žijou velmi radostným životem, dolce far niente, a když dojdou peníze, tak prodají nějakého Tiziana a zase je na dva roky vystaráno. A jeden z předků těchto Lichnovských byl Karl von Lichnovský, který pocházel ze slezské šlechty, tudy vede cesta k Beethovenově pobytu v Hradci nad Moravicí, a na kterého Beethoven narazil ve Vídni. Než se k tomu dostaneme, tak jak se to stalo? Tenhle ten Karl von Lichnovský byl velkým mecenášem hudby a podporoval Wolfganga Amadea Mozarta. To zní velmi dobře, dal mu obrovskou sumu peněz, mu půjčil, tedy půjčil a říká, až budeš mít, tak mi to vrátíš. Mozart mu ty peníze nikdy nevrátil, takže Lichnovský ho žaloval, to už bylo těsně před Mozartovou smrtí, ale on umřel poměrně mladý, takže Lichnovský ho žaloval, vyhrál ten soud a Mozart musel až do smrti platit polovinu své renty císařského dvora Lichnovskýmu, respektive mu ji přesměrovali na Lichnovskýho. To se stalo kolem toho roku 1791 před Mozartovou smrtí. A teď střih, vraťme se o 5 let zpátky. 17letý Beethoven, 1787, už je velmi nadějným, téměř zázračným mladíkem, protože ve 12 už složil první skladbičky, a jeho přátelé ho přesvědčují, že by se měl jet dát vyučit řemeslo k Mozartovi. To Mozart ještě žil. A dokonce se na něj sebrali, složili a dali mu peníze na cestu do Vídně. Oni byli v Bonu. Beethoven dorazil do Vídně, kde ho ale zastihla zpráva, že maminka je velmi těžce nemocná, tak to otočil a vrátil se zpátky a k té výuce u Mozarta nedošlo. Podařilo se mu do Vídně dostat o 5 let později, právě kolem té Mozartovy smrti, a když tam dorazil, zjistil, že je Mozart mrtvej, tak vzal hodiny u Haydna. Ty dva si moc nesedli, nějak to nefungovalo, takže Beethoven nebyl s Haydnem spokojený a skončil u Salieriho. Salieriho všichni znáte jako zápornou postavu z Formanova filmu Amadeus, který se traduje o trávil Mozarta, ono to bylo jinak, ale o to teď nejde, tak u tohohle Salieriho se Beethoven učil skladbě. Měl ještě několik dalších učitelů kontrapunktu a podobně. No a tam potkal toho von Lichnovského, který zrovna měl problém s tím Mozartem, ale Beethoven to vzal za šikovnější konec a domluvil s Lichnovským podporu své osoby ve výši 600 zlatých ročně. Což byly velké peníze, které mohly Beethovenovi zajistit to, že mohl komponovat. Jenomže co se nestalo, o mnoho let později, přeskočíme trošku, kolem roku 1804 se nechal Napoleon korunovat francouzským císařem, což Beethovena tak rozužilo, že škrtl svoji dedikaci třetí symfonie Eroiky Napoleonovi a věnoval ji neznámému vojínovi. A
dva roky na to ho pozval jeho mecenáš a přítel, ten Karel von Lichnowsky nebyl jenom mecenáš, ale byl i jeho přítel, tak ho pozval do svého paláce, aby koncertoval jeho hostům. Když Beethoven zjistil, že jsou to francouzský vojáci, tak to odmít. A došlo k tak vážné roztržce, že Lichnowsky řekl, dobře, tak když teda nechceš zahrát, tak já taky nechci platit, a zarazil mu tu rentu 600 zlatých, což Beethovena tak rozřilo, že se vrátil domů a rozflákal tu bistu toho Lichnowskyho, kterou měl doma, a zažaloval ho, jak to, že nedodržel smlouvu. Jak to dopadlo se smlouvou s Lichnowskym, to nevím, ale o 5 let později, kolem roku 1811, měl Beethoven podobný zážitek, protože Lichnowsky s tím se rozešel, ten nadějí zanevřel, ale našli se 3 šlechtici, arcivévoda Rudolf, což byl nejmladší syn Leopolda II. A Marie Luizy, kníže Kinský a kníže Lobkovic, notabene naše významná česká tria se jmenují Kinský trio, Lobkovic trio, a ty se složili na Beethovena, slíbili mu obrovskou sumu jako roční rentu. Jenomže jediný Rudolf zaplatil první splátku, Kinský musel narukovat, takže odmít zaplatit a potom spat z koně a umřel, takže už nikdy nezaplatil. A Lobkovic zkrachoval, protože bylo cosi jako ekonomická krize. Takže nakonec z toho nic nebylo, tak je všechny 3 Beethoven žaloval tyhle šlechtice. A skutečně v roce 1815 dostal část těch peněz zpátky. Oni sice byli jakoby zkrachovali a nebylo to vplyv, ale nějaký odškodný dostal. Tak tolik k těm vztahům, jak jsme se dostali k Beethovenovi ve Vídni a k Beethovenovi u Kinského, u Lichnowského. A to souvisí se s dnešním programem, protože když Beethovenovi bylo těch 21, 22, tak už měl za sebou pár skladeb a rozhodl se kolem toho roku 1793, že svá první 3 klavírní tria označí jako opus 1 a vydá je tiskem. K tomu potřeboval podporu a tenhle ten Karl von Lichnowsky se nabídl, že to předvede pár lidem, takže uspořádal ve svém paláci koncert, kde za účasti Beethovena se hrála všechna tato 3 tria. A tam to slyšel Haydn a ten to pochválil, ale doporučil Beethovenovi, aby to třetí, to je to, který dneska uslyšíte, aby ho nevydával. Protože se mu zdá příliš těžký a příliš nesrozumitelný pro široký publikum, že to nebude úspěch. Beethoven naopak si tohohle tria nejvíc vážil a domníval se ve své paranoiditě, že to je ze strany Haydna závist, nepřejícnost a zlá vůle. Haydnovci tvrdí, že to tak není, že měl pravdu, protože kritici mu to vytýkali, Beethovenovi tohle trio celý život. A Beethovenovci se zase domnívají, že to bylo na základě toho, že si nesedli, když u něj měl studovat a přišel k Salieri. To je jedno, ale to trio je mimořádně povedený, protože Beethoven, na rozdíl těch předchozích dvou, v něm překročil už ten klasicismus a vstoupil do turbulentního světa hudby, ve kterém se pak pohyboval zejména v patetické sonátě, v apasionátě, v osudové 5. symfonii a v těch dílech, která si představujeme, když se řekne Beethoven. To dílo je poměrně rozsáhlé a je velmi těžké vůbec, a zejména klavírní part, který ještě není tak bouřlivý jako v apasionátě, která vznikla o 10 let později, ale už jsou tam náznaky tohoto využití, plného využití nástroje, což doufám budeme mít příležitost dneska ocenit. Ta první věta je monumentální, impozantní, používá takové efekty, jakože prvních 7 tónů, který slyšíte se objeví o půl tón vejš, zase o půl tón vejš, vytváří to určitý napětí. Druhé 2 věty jsou klidné, se smyslem pro humor, menuet, 3. věta, ale 4. věta jde zase do divokého, ženoucího se finále, kde Beethoven předvádí to, co se u něj opakuje pak ještě jinde, že z té původní tóniny, c-moll, ve který myslíte, že už se uhnízdil, začne před koncem utíkat do jiných modalit, dokonce do b-moll, a lze to chápat jako jakési objížďky před tím, než zajedete domů. Čili i ten konec je poměrně překvapivý. Takže vychutnejte si virtuozitu Kinský tria, i virtuozitu první vlastně beethovenovské Beethovenovy skladby, protože on začal psát tak trochu jako Haydn s Mozartem, než skončil jako Beethoven,
A tohleto trio už je předznamenání toho, co všechno si pod ním představujeme. Takže přeju vám hezký večer.